Připomínky k zápisu 12/2015. Konstatuji, že nikdo nepodal k zápisu 12/2016 v dané lhůtě, ve lhůtě dané jednacím řádem, žádné písemné připomínky. Zápis zastupitelstva města 12/2016 je tímto schválen. Přistoupíme k návrhu programu jednání. Bod číslo 1. Zrušení termínu zastupitelstva města. 2. Čerpání rozpočtu města za první pololetí roku 2016. 3. Úprava rozpočtu 4. pobočka 2016. 4. Prodej nebytového prostoru v čísle popisném 744 Lipčice nad Vltavou. 5. Žádost o odkoupení pozemků v lokalitě nad koupalištěm. 6. Zpráva kontrolního výboru. 7. Usnesení zastupitelstva města číslo 164/2015. Dotace a strategický plán. 8. Návrh na změnu územního plánu. 9. Volba dávající. 10. Různé. Kdo je pro přijetí tohoto návrhu programu jednání? 14. Kdo je proti? Zdržel se někdo? Prosím, ano. Zaujměte ústa. Jo, pan Malík je někde autem na cestě a říkal, že bude dostanou signálu, že to zprovozí. Tak. Doplnění programu jednání a konstatuji, že nikdo nepodal do lhůtě dané jednacím řádem žádný materiál, který